No, já se jmenuji Martin Sochor, figurky řezal můj tchán, pan Merta, a od něho se to naučil můj syn. A můj syn mě, když mě bylo asi 56 roků, tak můj syn mě vyzval, jestli bych dokázal ty jeho 5 až 6 cm figurky, jestli bych dokázal rozpohybovat. Nejdřív jsem mu řekl, že to vůbec není možné, že tak malé figurky se hýbat nemůžou, že nám to popraská. No ale potom jsem to zkusil a udělali jsme jeden velký betlém, který je asi 60 na 60 cm, má zhruba 120 figurek a polovina se hýbí. A mně se začaly líbit ty mechanismy, o kterých jsem předtím neměl vůbec žádné ponětí. A začal jsem si dělat jednak pro sebe, jednak kamarádům pro radost, malé stroječky. A protože mě syn a tchán nechtěli řezat figurky, tak mě donutili k tomu, abych si začal řezat figurky i já. Řežu je stále nejhůř, ale oni je zase neumí rozpohybovat. Zajímavý mechanismus, nebo co, o čem jsem dlouho přemýšlel, je tenhle pohyblivý panáček, který chodí stále dokola. A chvíli mě dalo vymyslet ten volejbal.